Dneska to bude, no, bude to pátý díl stream, no, ono to není vidět na YouTube, ono se to tam zobrazí až z chvilku. No a dneska je to multiplayer, dneska budeme hrát ve třech, možná ve čtyřech, možná v pěti. Nezastavil jsem vysílání, stačí jednou chvilku počkat, než ti to přijde a klid, prosím tě, klid. Už to jde. Jo, už to je v pohodě, vidíš? Už to jde. Slyšej tě. Jo, už to je v pohodě, vidíš? Už to jde. Je tě slyšet, jenom seš trošku potěšejš na tom streamu, no. Je tě slyšet. Její. Hele, oni už jsou tady tři lajky. A jsi slyšet? No, teď já jsem to říkal. Nekam jedeš, tady začínáme. Blblblbl. No, tak potřebuju pomoc. Potřebuju pomoc. Já jsem tady uvízej. O, ten vlak! Cože? Jo, dobrý nápad. A ještě taky pro ten jeden kombajn. A ten doveze roboty, takže v pohodě. Ne, ale tyhle, to bylo dobrý, jak ty si tam letěl s tím kombajnem. A lidi, dneska to bude takový speciální streamec, protože jsme dosáhli 20 odběratelů, takže nějakým zázrakem prostě dneska jsem přišel na YouTube kanál a bylo tam 20 odběratelů, jsem si říkal, nějaký zázrak. Ano, seš slyšet, nebo? Oj. Tak vím kombajn. No prosím tě, jak se ztratil na mapě jako to. To nefunguje, že se ztratil jako to. Seš na poli. Já ti počkej chvilku, já se musím kouknout, na jakým seš poli, ale já tě taky nevidět. Ano, my to víme, a ty seš na poli. Ty jsi na poli 9. A máš jsi na poli 16. Tak si zapni mapu, ne asi. Běž na stream, ať když tak... Se žijí na streamu. Ano, a jestli to... streamujeme na YouTube, jo? Jenom si tam říct. Ty taky pozeraš stream? No a teď ten stream pokračuje, víš? Ještě nic nedělej s těma kombajnama, nic nedělej. Ano, je, a ještě jeď pro traktory, které jsou na poli a tak dále. Aha, tak už žádný traktor nemusíš pro žádný traktor jet, protože jeden ten traktor, který... sorry. Jako jo, no, souhlasím. Vysílá se zvuk z mikrofonu a i hraní hry, dobře. Možná to jsem chtěl. Je tady nula sledujících, takže já si úplně nesleduji s tím. No.
No, no, to jsi možná ty, no, já ne. No, ale my pořád streamujeme na živu, kdyby něco jako. Ale, no ano, kombajn stojí. Ale potřebuju... Kdyby... Jako jo, no, tady je spousta neviditelných věcí na Eurofarm, co můžu zaseknout. Mně při... Ne? A co, že nepadá zase? Pro nic teď on zatím. Jako tady je všechno všech, abych to tak řekl jako. A dobře. Ano, já jsem koupil Sivo, je na poli 11, no. Protože, jako... A já taky s ní nemůžu, já teďkom taky nemůžu jet, protože já teďkom právě řídím Zetora a jako nemůžu dělat miliardy věcí, jo. Dneska to já, no, dneska to lidi bude vtipný stream, jako většinou vždycky, že jo, protože většinou naše streamy by. Jako většinou vždycky na každém streamu je to takové, jako, že není tam nuda. Jeden. No, dobře. Omlouvám se za moji češtinu nádhernou, jo. Protože jsem Čech a mluvím jak, nevím jak. Jako nějaký Číňo-Vietnam, co, to není urážka pro Vietnamce, ano, ani Číňany, ale že já mluvím jak. A ještě nemůžeme jet, ještě tam přistavuju Zetora. Ještě musíš chvilku počkat. No, tak odvez Zetora ty, odvez Zetora ty. Ano, Zetor na 11. Já si beru toho modrýho kombajna, jestli ti to nebude robotiku vadit, jo? Já ho chci ukázat, protože on je tady novej. Jsme ho včera koupili. Dneska. Jo, tak ho chci hnedka ukázat. Ale někdo potřebuje, aby ještě přivezl tu Zetora. Tu Zetora. Jo, a nevadí ti teda robotiku, že pojedeš s tou E517? No ty. No, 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 jo. Nevadí ti to? A ještě nikam nejezdí. Jenom já tady udělám zatím začátek, jo, ať povolit řád. Všichni si zapněte, že povolit řádkování s vámi, protože budeme to. Tak se napojí vedle mě, jo, ať. No, ještě nejezdí, ještě. No, počkej chvilku ještě. Ještě nic nedělej, já ještě napojím tady druhej. Jo, tak já ještě tady napojím E516, jo. A teďkom pojď už i ty robotiku. Robotiku, pojď i ty. Říkal jsem povolit zakaz. Neříkej mi, že zase lítáš. Díky. Ano, co se děje? No, já jsem tady. No, jako... Neko, tak menší katastrofa, že jo, to nic se neděje. Prosím tě, robotiku, vystup z toho kombajnu a pojď se podívat, co jako tady ne, udělej, ať si něco udělá robotik, no, protože tvoje je ta, ne, tvoje není ten zelený, tvoje je ten hnědej. Já jsem to trošku udělal opačně, já jsem udělal jako, že moje je ta modrá.
Tak počkejte chvilku, jo, teďkom nejezdíte ještě, můžete mezi tím třeba jít balíkovat chvilku, jo, tak balíkujte chvilku. No, jo, a balíkujte, ano. Nedělej to, běžte na pole 6 a balíkujte, protože já za chvilku přijdu, jo, tak za chvilku bude pokračovat. Ještě něco musím udělat, tak počkej chvilku. Už jsem hoši zpátky. Přepněte se na kombajny a jdeme na to. Tak. Jedeme, všichni si zapnět. No to se tady nedá. To se nedá. U Furchrita. Ale proč seš jakože tady dvakrát jiného? Když seš... Dobře, aby si nebyl jak jeden. Já jdu tak maximálně 10. A co si na sebe tak lepíte, máte jezdit tak aspoň jako já? Takže robotiku zastav. No takhle můžeš jezdit a ne, že se budeš lepit na... Jo. Teď už by mohl věc. První uděláme souvrať, pak budeme jezdit normálně cik-cak. A budeme jezdit tak, jak jezdíme teď takhle vedle sebe. Pokusíme se ještě dostat na server. Co? No tady jako není na výběr, tady je jenom jeden výkup toho. A nebo buď to můžeme vzít do výkupu rovnou, nebo do sila. Dobře, tak do síla.
Já si beru tu Tatru, tu... Já si beru tu Tatru. No, na poli 11. Ano. Jo, tady... Já si zabírám tu Tatru... Ne, to jsem si chtěla zabrat já tu Tatru, která má za sebou večku ještě. No a to jsem chtěl já taky. No tak já vezmu, no tak já vezmu tu velkou Tatru, tu, která má tu obrovskou vlečku, tu největší. No a já jsem chtěl taky. Jo. Dobře si se to rádi. Teď je to jedno, no, tak jeden bude mít traktora, teď. To je jedno. Teďkom všichni vycouvejte. Vycouvejte všichni, zacouvejte a já tam zajedu. Dobře, jedeme, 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 jedeme. Doufám... Ano, ať se nelepíte na sebe. Jinak lidi, dneska, dneska tady budeme sklízet s Epice 16 modrou. To je normální Epice 16, pak Epice, pak, e, to pak je Epice 16 B, tu řídí Hingo a pak je... Pak má robotik, má Epic 17 jako jedinej. A ta je, takže tak, no. A pak máme odvozce, ty vám ukážeme, až budeme odvážet. Všichni máme zapnutý majáky, kromě robotika asi. Bo robotik ho má taky? Jo, má ho taky. Bo já tam nevidím tak daleko, protože ono to zase není vidět, jakože v tom farmingu. Mezi máme zapnutý majáky, nebo ne? Pak nás čeká ještě jedno pole 3, což nevím, jestli stihneme na streamu. Pokud nás tady bude takhle málo, pokud budeme jezdit takhle malým počtu, tak jako asi úplně ne. No, ve třech to jako že jde, jo. Ale já řídím jakože z venkovní osoby, aby jich vám mohl ukazovat taky ty kombajny, že jo. Já to chci hrát taky realisticky, ale chci vám ukazovat všechny ty kombajny, jako je ta E517, E516, Bčko, takže... jinak hoši jezdí podle mě z první osoby, nevím přesně, možná taky nejezdí z první osoby všichni. Teďkom si chvilku dáme taky první osobu, protože ono je to pěkný. No, máme hnedka 4 nebo 3 lajky, takže to je super. Že uvidíme, za jak dlouho tam bude víc lajků. Jo a dostáně ty rouly, protože většinou to ty starý kombajny měly. Tak ať to hrajeme nějak trošku. Kurňa, já jsem plnej. Jo. Ještě neberte žádný jiný. Jenom z toho Zetora vemte, ano? Už taky seš plnej, ne? Jo, dobře. Dobře, dobře. L1 a šipka dolů. Ej, kamo, ale budeš muset trošku popojet dál, jako. I já, no ještě dál, ještě, stoj. Stoj. Takhle. Tady na něj počkáme. Tamhle už jede. To vám taky představím. Tady máme Zetora. Tady máme Zetora. Ne, to je 160-45, Zetor, to tam je vidět osmička, ale je to šestka. No, takže tady 160, pustíš mě do něj, ať ho můžu ukázat. Jenom, tak, dobře. My víme, že tě můžete jít do těch kombajnů, jo? Do těch vašich. Jako prvního vysypeme tady robotika, protože ten je nejblíž. Nebo ten ještě ani není plný. Jo, uj. Dobře, no takže to je jako Zetor 160-45, vzali jsme 3 odvozce, z toho si myslím, že jako stejně všechny budou brzo plný, takže si pak ukážeme i ty další dva, jsou to všechno, máme pak 2 kamiony, máme jednoho teda Foršely Zetora, no a pokud by se připojil ještě jeden hráč, tak bychom pak ještě přidali Ursuse, teď komu bude zásek, ano. A chci koupit ještě nějaký pole. Jaký koupíme? Koupíme to pole 15, nebo? Já jsem přemýšlel nad
20, no to jsou ale, který nemůžeme sklízet s kombajnama, takže já bych šel do té 4, anebo do té 15. Já jsem koupil tu 4 a ty můžeš koupit tu 15. A aha, tak no, no, máme, jo, ale pak už nám stejně, pak už nebudeme mít moc peněz. Počkej, já to chci udělat tak, abych mohl vysypovat i můj kombajn a ještě i tvůj, jakože najednou. Děláme. No tak se, a robotiku ještě nikam nejezdí. Ještě nikam nejezdí, ať pojedeme v koloně. Dobře. Super. Tak, já vystoupím tady ze Zitora 160-45, půjdu tady do mýho Foršrita, protože ten už je za chvilku prázdný taky, takže, že tak, no. Takže dneska bude zajímavý stream, protože si představíme nějaký ty nový stroje. No, nový stroje si úplně představovat jakože nebudeme, ale budeme si představovat tady. Už můžeš do robotiku jet, nebo ještě chvilku počkej, než pojede ten, než pojede Hingo. Jako druhý budeme plnit největší prostě vlečku, kterou tady máme za... Počkejte. Není žádný problém, jenom jsem vlítnul takto, takže... Takže jsem radši stlumil mikrofon. Není žádný problém, neměj strach. Nic se neděje. A já si myslím, že dneska jakože nás čeká docela velká štrka, toho, protože to pole je dost velký. A pak ještě chceme vlastně sklidit ještě další dvě nebo tři. No, tři. Ještě jsem koupil vlastně to pole tři. No to asi úplně ne, jako jo, protože to by bylo do 10 nebo do 11, já to si zase ne. Do 10 bych chtěl dát dneska stream, do 10. Do 10 chci, do 10. To jsou nějaký 4 nebo 3 hodiny, což je jako v pohodě. Za 3 nebo 4 hodiny, jako. Ale potřebuju, aby ještě někdo přišel. Takže jestli někoho znáte, nebo jestli se někdo bude koukat na stream, který by se chtěl připojit, pokud bude mít stažený všechny mody, tak se můžete připojit, budeme rádi, protože dneska na streamu jakože budeme rádi za každou ruku, jak se říká, že? A jestli někdo tady, který se mnou hraje, má nějakýho kamaráda, prostě, co se šplnej? Dobře, tak počkáme teďkom lidí, jo. Ty jsi nekoupil tu 15, ty. No, ale máma je na ní. No. Jakože sklízíme ječmen, což jako není úplně nejlepší to, ale pak zase budeme sklízet jakože soju, jo, což jakože ano, jsem sojové bobky. A pokud by někdo jakože chtěl, tak máme ještě volný 3 místa. Jo, 3, protože můžeme hrát 6, nás může hrát na serveru. Ano, ani jenom na PlayStation, ano, to jsem, no, jsem nedodal vlastně, no. A jinak si myslím, jakože dnešní stream bude zajímavý, no. Protože, no nevím, zítra bychom taky mohli, ale nebude to asi tak dlouho jako dneska. Bude to asi dopoledne, si myslím, nebo nějak tak. Co se děje? A teda nějaký tvůj počkejte, teďko někdo nejezděte, já zkusím pozvat ještě jednoho, Vláďo Pacifik. Zkusíme pozvat a pokud teda on to nepřijme, tak hodně.
No mam. Turacz. A ty nie masz drugi? Ty nie masz drugi? Jui, no dobře, tak teď by se nám hodil nějaká síť, přes kterou bychom mohli volat. Discord, no ale denke, zase, jako Discord. Není na pejku, se mi zdá, nebo je? No. Ale tak jako na playku určitě by, no, ale ty vlastně nemáš mikrofon, takže my jsme si nezavolali přes playko. Ale jako musí mít mikrofon ty sluchátka, protože pokud nemají, tak se můžu rozloučit s mým domem, protože... Cože? Jako fakt? No, to máme všichni obyčejné pecky, ale jako... Já vím, já jsem to schválně vynechala. Tak co, jak vám to, jak se vám to líbí takhle tady jezdit? Uděláme tak dvě souvratě, protože je to větší pole, takže dvě souvratě, jo. A pak budeme jezdit jen tak jakože cik-cak. Vypadá to, že už asi ne. Uj, jsem plnej. Uj. A mě by zajímalo, proč Hingo nemůže mluvit. Asi mu fakt nic nebude. Takže Hingo se s náma může rozloučit. Zajímavé je, že ještě pořád není plnej, že... No. No, a už je asi, no, už za chvilku bude. Je jako, nebo? Nejsi plný? Jako, my bychom potřebovali, aby nám dával nějaký znamení, že je plný nebo není, jako. Co? Tak asi je plný, já nevím, já jako neumím znakovou řečník, nebo co to je. Co? Sestra vzala sluchátka, tak a buď chytíte hrát, takže ryb. Sestra vzala, dobře, no. Dobře, no, tak to by nebylo úplně dobrý, že? Ty to by si pak musel poprosit asi nějaký tvoje, co? No. Chtít hrát, takže ryb. No, to asi jo, no. Protože, jestliže, jako, to myslím, že bude chtít hrát, tak jsme ryb. Tak stream bude ryb, protože jako ve dvou hrát. No, to znám, no. No, to jo, no, to je jako... Tak jako... No, tak vezmeš to, tak... No, ano, tu jednu
A já nevím, jak jako, jak to bude s tím Hingem, protože pokud jeho Hingo bude prostě, nesleduje ani stream, takže jako to asi už začíná. No, ale to už bude, to ti ani nevyzbíde, protože to už i tak budeš povědět. Co? No, počkám, no teďkom, že potřebujeme využít každou chvilku, co ten Hingo bude moc hrát, jakože. No jo, no. Neboj, ty nás doženeš. No tak. A vypadá, že Hingo asi bude moc ještě hrát, ale problém je, že nemá sluchátka, takže nebude moc s náma komunikovat, že? Ale proto no nemusíš, protože my už jsme pomalu tam. Já? Jo, no představím, ale nejdřív to musím dojet. Ať tady zase, protože už jsem kolikrát měl od mých kamošů pod komentářem, že ty vogo, jak to hraješ, že tam od toho hodíš kombajn a jdeš nám ukázat tamto a tamto, takže radši dojedu, ať neměj, ani zase nemá nějaký keci. Tak počkej, já ji ukážu hnedka, jenom tady dojedu ten kousek. A mohl by aspoň něco psát do chatu, no. Jako, jestli je plnej nebo něco takového, protože takhle jakože je náš server, dalo by se říct, se rypnu. Velmi ryp. No, hej. No, tak to asi neudáme, protože natáčíme stream, takže to budou slyšet. Ale řekni to. Takže lidi, máme tady novou Tatru, vlastně dvě, ale dneska teď vám představím tuhle. Je to takováhle Tatra, která jakože je zelená, má tohle a tohle a je plný, dobře, tak je plný, tak vysypeme a tamhle vzadu za náma jede ten robotik a Talensa Tatra má dohromady nějakých 30, no ne zase, no 35 tisíc litrů vlastně, takže si myslím, že je úplně v pohodě. Já nevím, proč jede, kam jede, kam jde. Tak jako my s ním nemůžeme mluvit, takže... Jo, tak já už tam jedu, aspoň ukážu tu vám tu Tatru novou, kterou no, jakože tady máme nově, protože je to přece nový stroj. Je to i nový, je to na modhubu nový, takže a je to pěkný, hodí se to sem, takže jsme si řekli, že super. Takže máme tady plnýho robotika. A štve mě, že ten vládě pacifik nepřijde, no. Co? Jo, ano, přesně tak. No, kámoš. On je na nějakým serveru.
Jak se chceš kouknout, tak se koukni nějakým. Co? Hm? No. Hm? Já jsem mu nepísal. Já nejdem poslední. Co? Na koho? Málo ve friendech. Ale myslím, radši mu odepiš ty, protože mě přece... Slámu. Uděláme ještě jednu souvrat a pak už budeme jezdit cik-cak nebo. A ještě mě, že ten prostě ten Hingo nemá, no, nemůže s náma mluvit, protože to je jedna jediná věc, která, kurně, já jsem taky plnej. No, dobře. No, asi můžeš, protože jsem plnej tak. Jo, a i Hingo už je plnej. Ne, já nejdu. Hingo! Hingo jde nás vysypat všechny. Ale že jsem se nevysypal rovnou, když jsem to měl, já? To mě nenapadlo. Co? Moldy, moldy, moldy. Kam jedeš? Ne, nemáš jít dopredu, já mám být dopredu. Dobre, jdeme. Lidi, už jsem zpátky. Co? Počkej, ten co jako před dva... Ty jsi se měl jít já jako první, ale tak nesleduje stream, takže ani neví, co vlastně říkám asi. Ale to nás slyší přes hru vlastně. Problém je, že škoda, že se nikdo ještě jiný nepřipojí, no, protože... Jo, a ten taky hra? No, tak ať si stáhne mody a ať přijde, protože tady se každá ruka bude hodit. Protože jestli Hingo odejde, tak jako jsme ryb, prostě, to nás ryb... Taky mluvíme v dement. Ale to náš server bude prostě ryb, když tady Hingo odejde pak odsaď. Můžeš
můžeš, ale tomu bude potřeba stáhnout spoustu modů, podle mě. Ale zkus, jasně, že mu napíš. Protože jako Vláďo by taky mohl přijít, ale tak ten nějak jako se k tomu nehlásí, ten zase hrá někde úplně jinde. Tady tomu radši napiš ty, protože... Co? No, mohli bychom je mlátit i ve více, no, aby nám to šlo rychlejš, ale nevadí. Jo, tak si dojdi pro Tatru. Tomu říkáme Tatra, i když je to Lizard, ale tak, ono to je podobný Tatře. Tak. Jenom jediný, co je takový zvláštní, takže jako my jsme udělali dvě souvratě, a už je vidět na polovinu pole. Úplně nádherný. Takže zase na 3 nebo 2 hodiny to úplně jakože nebude, si myslím. Co? No nebudeme málo mlátit, pak nás ještě čeká 2 největší pole, které jsou tady na serveru. Bylo vlastně 3 pole nás čekají pak vymlátit. Ne, počkej, teďkom sorry, že byl zásek. Ale čeká nás, nebo jo, měl jsi asi pravdu. No. 4, 3, 15 a 11 nás čeká, takže 4. Nás čekají skvělé. Hej, napiš, protože tebe zná si díl, že jo, než mě. Takže ty jsi Slovák, já jsem Čech. Co? No napiš mu prostě, ať přijde. Já mám 94%, takže pak až mu dopísáš, tak můžeš i mě přijet. Vypadnit. Jo, a ty sedíš v tom, v té Tatře? Co? Vystup jenom z té Tatry, ať můžu jít vysypat. Moc na server. Protože jak říkám, tady se každá ruka dneska bude hodit, protože nás čeká pak vlastně ještě pole 3, což je největší pole. A pak nás čeká vlastně ještě 4. Na tu 4 se vrhneme hnedka po tomhle poli, protože to je nejblíž hnedka a jako... Už máme 43 minut, takže 43 minut už mlátíme, jo, takže už se to blíží té hodině první. Že jako je to zajímavé, no. Že se nám jakože říkal jsem, že to nebude trvat tak dlouho. Tak doufej, že ti odepije se. Ne, přijeď ty s Tatrou. Dobře, tak počkej chvilku jenom, jo? Ještě něco udělám a pojedu taky.
už jsem zpátky a nikdo mě nevysýpal, takže... No. A teď to už máme naplněnou i tam tu druhou Tatrovku. No. Tak počkej, já se do té druhé. A jo, v té druhé Tatrovce ještě 60. A proč mě nevysýpal? No. Ale no, jo, jo, ale tady Tatra, co? No ano, to jsem taky už lidem ukázal, jo, takže vidíte lidi, že máme ještě jednu Tatru, takovou. A je to taky, je to hodně. Ale počkej, já musím odvést tu Tatru, on to chce vysypat do ní. A co mě, jako, mě dneska nevysypeš, nebo jak, jako? A ten Vláďo nepřijde? Ten asi neodpísá ani. On mě taky nikdy neodpísal. No, tak. Počkej, ty jdeš opouštět server? No, a ty jdeš pryč někam? Jo, a za jak dlouho budeš zpátky? Jo, dobře, super. No, radši vystup, protože pak, když budeme třeba vysypat, tak... No to... Mhm. Ano. Ano, Petře, hej. Já tě pod... No. Ano. Teďkom píšu na jednomu... Máš Discord? Nemám Discord. Nebudu ho vyhazovat. Ne.
A jestli mě slyší Hingo, tak jestli napíše, jestli má Hingo nějakého kamaráda, který by si stáhl moody a přišel nám tady helpnout na serveru, protože jsme zjistili, že možná budeme kupovat ještě jeden kombajn a budeme potřebovat, aby tady s náma ještě někdo jezdil, protože jenom jestli půjdeš na... Stahuji si Discord Hingo a tak doufujeme, že to půjde. A jo, tak jenom chci říct, že si stahuji Discord, aby si mohl s náma volat, jo? Tak jenom jestli napíšeš něco do chatu, že ok, nebo něco takového, jo? Díky. Cože? A nějaký ten tvůj kámoš teda nepřijde na server, protože... Takže neodpísal, he? Je tady Hingo. On řekl, že má, že jestli mám Discord, tak já si ho jdu stáhnout a možná s náma bude moc volat, já nevím. Že jestli si tam budu zase muset přihlásit nějak jako, tak jsem proti zjistil. Protože já... Co? No ne, ty se mnou budeš normálně volat přes hru, ale já s ním budu volat přes Discord. Pokud tedy se mi podaří ho... No? No, to by se ho měl taky počít. Ale jenom chvilku počkej, ano? Takže už jsem zpátky a zkouším ten Discord, takže uvidíme. Že jdu zkoušet Discord. Co? No, budeme začít ještě dlouho. To je desátý. Co?
Ano? Cože, Hingo? Ne, Hingo je tady. Rád bych se přihlásil na Discord, ale prostě mi to nejde, takže. Takže si asi úplně nebudeme volat přes Discord, no, to vypadá. No, dobré. A mě taky vysypejte. Ale Hingo, potřebuju, aby něco napsal do chatu, že jako ok, že protože já si snažím tady přihlašovat se prostě do... A potřebuji, abych aby na chvilku měl prostě sluchátka, aby si mnou mohl mluvit, protože potřebuju se s ním domluvit, protože chci udělat ten Discord a... No je trošku větší, ano. A co do chatu? Ale v chatu je to takový, no prostě stahuju ten Discord, tak jako zkouším. Ne, počkej, budeme všichni plní. Ještě nevím. Ne, nebudeš ještě plnit. Jdu běžte, já teď chvilku to, protože zkoušíme ještě ten Discord, abych mohl... Ne, ještě pak jdeme další mlátit. Asi úplně nebude tak dlouhý s tím, jak jsem předpokládal, protože... Ano? Je ti tam.
Ano? No, protože jeden jsi ty a jeden je ten. Ano? Mhm. No tak asi přes ten Discord nebudeme volat, protože mi to tady pořád ukazuje ověřit přes, že prostě nemám nic, že nemám správně heslo nebo e-mail, přitom tam zadávám, takže že nic. A jestli to pořád poslouchá ještě ten... Takže... Hodinu 4 minuty. Nevím přesně, ale bude jich dost. Ale já nevím, jestli mě Hingo slyší, ale prostě... Tak prostě Discord mi nejde na, nevím proč, ale... Mhm. Co? To tam je všechno. Já nevím, jestli se dá přes Instagram volat. Dobrně. Dobře, tak ať to jde, tak ať to půjde, tak se tam zkusím přihlásit, pokud tam zase, i když vlastně tam po mně taky budou chtít e-mail, teď jsem si vlastně vzpomněl, že e-mail chtěl vlastně, co?
skoro, ať vám to odpojil. Já se snažím... Mhm. Ne, pojď normálně mlátit. Máme ještě další. Dobře, tak přes Instagram to taky nepůjde, no dobře, tak hold prostě nebudeme. Tak jako já bych byl nejraději, kdyby prostě měl. Je tady ještě nějaký Zone Cloud Metinks. Vypadá taky dobře. To bychom taky mohli volit. Co neskusíme tamto? Jingo, napíši Zone Cloud Metinks. Já to chci zkusit prostě. Tebe tam je taky počuť. Napiš do chatu. No normálně si to píš. Z O O M mezera C L O U D mezera M E E T I N G S do Google Play a vyhledat je potom. Co? Co? Tak mě to jen tak nenajdeš, protože
Já se snažím udělat něco, přes co můžeme. Leo Crazy, prosím tě, zachráníš nás a přijdeš na server, protože my tady potřebujeme. My tě tady potřebujeme, Leo Crazy. My tě tady nutně potřebujeme, Leo Crazy. Hraje nás tady víc a pojď prostě, protože potřebujeme tě tady. A je nás tady víc, neboj. Tak asi ne, no. Víš, ne, no. Takže. Ale prosím, my tě tady fakt potřebujeme, neboj, bude to dobrý. Nejfem. Nevím, co to má znamenat nejfem. Říkal, že počkaj, tak asi to asi v pohodě. Ale ten Hingo by si taky konečně už mohl půjčit jako sluchátka a mohl by už mluvit, že? Protože jako víme, je to, sice máme stream, že jo? Počkaj, jdem. Yes, máme dalšího člověka, který přijde nám tady pomoct, takže hoši, všichni vemte kombajny a jdeme dál sklízet, protože vy jste se všichni někam rozpůlili, že jeden balíkuje v ničemu, protože balíky... Co? Jo, já vím, druhý ten odváží, takže to chápu. Moldy Rules hra. Potřebujeme tady každou ruku, protože sklízíme a... Já jdem na New Hollandovi odvazet. Leo Crazy, my tady nemáme už moderní techniku. Jenom tě tak chci jako upozornit. Leo Crazy, tady už nemáme moderní techniku, my už jsme tady prodali moderní techniku. Ale můžeš odvážet s novou Tatrou, která přibyla, nebo co to je. Můžeš odvážet s novou, Leo Crazy, dívej, s tím můžeš odvážet, jo? Můžeš odvážet s tímhle, dívej, jo? S tímhle novým nádherným tahačem a tak, víš? Jaký peť? Normálně, Eurofarms. Ale tomu bude určitě zase chybět spousta modů. Já jdem na New Hollandovi odvážit. Ale Leo Crazy, ty tady ještě ani nejseš na tom serveru, ty ještě teprve stavuješ. A dej, ať dá odběr. Ať dá odběr. Když se kouknou na YouTube, kolik už máme odběratelů, protože máme 20, což by znamenalo, že bychom mohli mít... Ano, může taky. Může se připojit aj Vláďo, ale já nevím, jestli se může připojit, protože já nevím, kolik nás tady bude, maximálka je 6 lidí. Uleda tak, že by Hingo Hango odešel, no, ale jako to nechce se mi úplně.
Až při... Spousta jich máme. Spousta jich máme. No to já nevím přesně z hlavy, ale jenom říkám, že jich máme spousta. Počkejte chvilku. Hej, počujem. Odíkal máš 20 odběratelů. 20 odběratelů mám z jedné věci. Počkejte chvilku. Tak hoši, už jsem tady. Dobré. Pořád máme 20 odběratelů, to je v pohodě. Jenom by mě zajímalo, kolik máme už na ty Eurofarms lajku? Ne, máme 2 lajky, super, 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 super. A kdy se teda Leo Crazy napojíš? Nějak ti to trvá, Leo Crazy. Já jsem ti i volal a ty mi to nebereš, Leo Crazy. Nevím. Ale nevím, proč ten Leo Crazy nějak nechce dneska... No hej, aj zítra, pokud to, pokud... No, čau. Tak si je postahuj. Ano, to je, no ale to je, to není Tatra, to je starý takovej. Ano. Ne, není tady Vláďa. Vláďo. Ale Vláďo Pacifik tady není, ví, když mentí. No ty si s ním píšeš, ale on tady není. A musí se rychle připojit, protože tady máme firmu. Připojuje se sem hodně lidí, takže... Tady jako to frčí, tady pořád jeden se připojí, druhý se odpojí, další se připojí, další se odpojí. Takže je to tady rychlý, jako no. Hej, pokud nejseš do 5 minut, tak jako... A co je Hingo? No, ne, no to ti vysvětlím pak někdy, hlavně se připoj, protože jinak jako tady pak už nebudeš mít místo, protože připojou co sem další dva, no vlastně jeden. A bude nás tady spousta, natáčíme, je to super. No, to je velký, to je takovej ve středních traktorách, takovej starý. Jak si... Není to Forschritt, ten Wegerle. Oni jakože tady jako... Ale já se teď s tebou nebavím, já se bavím tady s jedním, který se chce připojit, voláme si. No to je jeden traktor ve středních traktorách, jak si říkal, že to je ten kýrovec. A co ten Vláďo se připojí, teďko mluvím na tebe. No robotik. Připojí se nebo nepřipojí, nebo jak to bude, Janíku? No tak ať se připojí, to jako bude potřeba. A potom tady ještě nějaký mechko parabion tady, čo? To je vlečka. Jedna. Taková. Kterou tady používáme, takže.
napiš si to prostě do vyhledávače, mechkor, komparíton. A všechno je slyšet ve videu, jo, tak... Takže tak lidi, no. Jakože na to, že jsme dneska jako začali lidi streamovat, tak si nám tady na serveru vystřídalo dost lidí, jo. No. Jako... Co? No. Skvěle. Nemám tady velmi veľa ľudí, mám tady 3. Z toho jeden AFKuje hodně často. A jeden ještě, který si chce připojit, tak neví, jestli se připojí. A ty jsi jediná záchrana. Tak Jingo, vem kombajn a jeď, ne? Na co čekáš? Nebo... Jaj! Nepřipojil, Vláďo se nám nepřipojil. A ten můj, který se chce připojit, tak ten za chvilku bude končit, protože ten má novou hru, tak ten já za chvilku novou hru, no, takže to, jako to se nám tady vystřídá tolik. Ne, Haki Adam. Ale ty jsi s ním hrál na jednom serveru, že ty ho znáš, neboj. Vy se znáte navzájem, takže vy až se tady potkáte na serveru, tak to bude ahoj, ahoj, ahoj a tak dále, takže jako... Co? Co? Ne, on tady není. Je to úplně nikdo jiný. Ale dobře. Je to taková šedá vlečka, taková šedomodrá vlečka. A je tam sama, nebo ty je tam jedna vlečka za traktor a jedna vlečka za kamion, vedle sebe jsou tam. Ještě nevím. Help me. Ten píše help me. Ještě pozvu Vláďa, ať přijde taky. Ne. Já potřebuji vysypat, protože jsem plný. Jo, dobře, robotik už je tady. A Hingo, vem si prosím tě moldy pod za mnou. A když ti normálně chodíš, tak co chceš? Ježiši Maria. Ej, co děláš ty robotík? Robotík, čo robíš? Stůj, ne? Preboha. Jaj, s váma je taky. No co chceš Hingo, chce něco? Ungu ganga, co chceš? Co je pro boha? To ti někde uvízl kombaj nebo No tak ty seš dobrý, Hingo. No, pojď sem. Pojď za mnou, kde jsem já. Vystup z toho auta a pojď sem. No musíš vidět, protože to jako ti nevysvětlím takhle. To se může stát fakt jenom Hingovi. No tady. Tady jsem. Za tím vlakem. Brum, brum, brum. Ale to se fakt jako... Pojď sem, tady pojď za mnou a dívej, co tady udělal s tou novou Tatrou, nebo co to je. S tím Lizardem, to tady pěkně zaparkoval, jako no.
Co? Hingo, prosím tě, dokážeš si odsad vymotat, nebo budeš potřebovat pomoc od kombajnu? Nebo od traktoru, protože ty vypadáš, že jsi tady pěkně zasyklej, že? Hm? Napiš do chatu. Nikde nepíš. Pomoc. Tak vem traktora a běž mu pomoct. Hm? Odpoj ty vlečky ještě, aby si mi tam zasyknul. Ty, no nemám zájem. Mně stačí, že tady vyprošujeme jeho. A ještě tebe vyprošťovat, no ne. Ale ne ze zadu, ze předu ty. No, jedno. Už to nejde. No ještě ty se tady zasekni, ty. Nejedno. No ale pořádně, ne, že takhle do něj šťouchneš. Musíš se, prosím tě, prosím. No konečně, je venku, no, je venku. Co děláš, když zase uvízneš? Jaj, no to jako až sem přijdeš, tak to nepochopíš. Co se tady děje? No oběť to, ne? No prosím tě, pust mě do té Tatry. Pust mě do té Tatry. Dobrý, tak vy je... Skvěle. Když máme tady uvíznutýho jako dalšího člověka. Kudeme. Znovu. Chceš uvíznutý, ne? Ježiš, čouhni to ještě do něj jednou. A to, ty se nepřipojíš dneska? Jakže to nejde? Jde to. Prosím tě. No prosím tě, výstup z toho Zetora. A já to do něj fláknu takovým způsobem. No, a teď už couvej jenom. Stingo. Prosím tě, hráč ten Vláďo s mnou založil partu, takže já ho ještě pozvu, jo? A už se připojuje Haki Adam. Haki je tady. Very good weather. Haki je tady. Ale prosím tě, to na to se nekoukej, ten tam byl uvízlej mezi stromama, takže to je jako, to je specialita tady místní, chápeš? Ale Hanky, Hangi, vystup z mýho, Hango, vystup z mýho kombajnu, anebo si ho nech, ty jsi někde tam v prčicích. Ne, tak z něho vystup, ne, on je tady. Jaj, preboha. Co? Zase na koho, proboha? No, ne, Haki je tady s náma. Haki nevím, počkej. Haki, ať si vezme kombajn E516, kterou tady máme, a pojď taky zkoušet, Haki. Jo, jo, dobré. Kdo zase stojí? Ale tak Haki já dám jako... Taky nemusel hnedka zrovna vzít tohle z toho velkýho. Máme ještě druhýho kamiona. Ještě máme druhýho. Toho samýho jenom... No, ale ty ho chceš vysypat a odvážej to do síla hlavně. Prosím tě, nenadávej, ano? Já potřebuju, aby mi tady lidi na serveru zůstali a jako... No nedávej tady žádný nikdo lajky, no, protože nikdo se taky na ten stream nekouká, pořád se tady na to koukají ty samý lidi. A ty samý lidi, možná, a ty si dal like, nebo ne? A ty napíšeš tomu Vláďovi Pacifikovi.
Ať se konečně připojí. A on už za mnou chtěl založit partu, chápeš? Ale já nemůžu. Ale ještě jednou mu napiš, protože ty se s ním musíš dohovárat. Já nemůžem, protože já natáčím stream. Já nemůžem dělat 200 věcí najednou. Jako si tady nemůžu povídat s váma, pak ještě volám s Haki Adamem. A pak ještě tady hlídat Vláďa Pacifika, jestli se připojí, nepřipojí, jako nejsem robot. Co? No já jsem jí vzal, takže já jí teďkom sklízím tu tvoji čáru, takže se napoj tam, kde... A nestykej se. No Haki tam stojí, no. Asi tak ti to povedám. A ty jsi v kombajně? Jo. A kde je ten, kde je Hingo, Hango, Hingo, Hongo, Hingo? No tak Hingo, jestli mě slyšíš a jestli pozeráš stream, nebo koukáš se na stream, tak koupím ještě jeden kombajn, vyber si. Buď ten starý Klas, anebo ten ještě jeden Forschrit. Vyber si a napiš do chatu. A proč ne? Tak si pro něj ale dojedeš sám do obchodu. Tak Hingo, vykašli se na to, už tady máme zájemce o Klase, takže ty pojedeš s tím tím, hej, s tím... Daj mi ten Klas. No teď ho teprve kupuju, my ho ještě nemáme ani koupenýho, chápeš? A tvůj kombajn si nikdo nebude brát. Ty jezdí dál v kombajně. Já se tady bavím ještě s Haki Adamem taky. Jako fakt Hingo se odpojil? O ne, Hingo se odpojil. Tak zase jsme tady ve třech, dobře. Co? Protože ty nestreamuješ, já streamuji. Sestra tu brečí. Ano. No normálně to musíš vidět. Prej, Sri sestra tu brečí. No, asi jo, no. Asi tam chtěl napísat, sorry. A napísal tam Sri, sestra. Co? No ne, asi ty vole. No, Haki bere novej kombajn, ten Klas. No to jo, ale tak jako... Nezum říká, že máš napsat tomu, Olchičo... No, Vláďo napiš, Vláďovi ať přijde taky. Je tady roboty, máme tolik poli. Jaký se zase připojil? Ten Fidolus, nebo jak se jmenuje, tam je Fido? Co? Cože, to ne, to ne, teď musíš, nebo jak, co, cože Vláda už nehraje? Já jsem ho pozval, tak nevím, jestli mi to přijme nebo ne. Co? No teď právě ještě jeden se má připojit, Vlado Pacifik. A ten nevím, jestli se připojí.
A pokud by se nepřipojil, tak bychom tady hráli dál ve tři. Co? Před chvíli tady ještě bylo, ale teď se to nějak... Tebe? Jaký zase? No? A chce se připojit? Toho robotika. Ten s tebou hrál na Feles Brunu, pamatuješ si? Jak tam balíkoval přece, jak tam bral ty John Deere a tak dále. No, tak to je on. A dnes tady s náma hraje, no. A můžu se jenom na chvilku počít toho Klásy, ať ho ukážu na videu, já ho chci taky ukázat. Já jsem tady ukazoval všechny stroje, tak chci ještě ukázat i ten Klás, ať lidi jako nejsou zklamený, že jsem neukázal všechny stroje. Že? Dobře. Že lidi, máme tady ještě jeden stroj novej a to je Klás Dominator. A je to takovej trošku modernější, ale pořád to bereme, že to je starší. A má sice menší lištu, má jenom 5metrovou, takže to není jak forš. Co je? Yes! Tak budou tady asi další dva týpci. No, já jsem ji tam nedal, to tam byl ještě ten Ingo, ten ji tam dal. Ale kdybyže si viděl? Já vím, že tam je tak krásně zabugovaná, no, nebo zasykaná, no, já vím. Dobře lidi, takže ukázal jsem vám Klásy a už ho přenechám Haky Adamovi, protože je to jeho stroj. A nechci mu ho brát, takže Haky Adame, je to tvoje. Jo, ať. A připojí se teda někdo nebo ne, já jako, potřebujeme tady ještě někoho, že? Ježišimaria, to s tebou je taky domluva, že jo? Když jednou řekneš, hej, odpísal, přijde na to. Tak počkej, idem ho pozor, jako fakt? Fakt? No tak, líbí jsme se nemohli mít. Bude nás tu víc, Adame, budou, Haky Adame, budou tady ještě dva. Bude tady Venca nějaký a ten Vlaďo Pacifik. Asi jeden je Slovák a jeden nevím. Čech, Slovo. Čech, jo. Tak. Jo, takže budeme mít 3 Slováky a 2 Čechy. Dobře. Takže bude nás tady 5, no, takže pak ještě bude jedno volné místo pro, prostě pro někoho, kdo bude chtít. Na tu mapu se může připojit kdokoliv, protože dneska nás tady je jak něco. Máme tady, je nás tady v nádherným počtu, což znamená, že bychom se dneska lidi mohli pustit. Ano, přesně tak. A mohli bychom si možná tenhle stream pustit ještě do jedné sklizně. A hoši, co chcete sklízet? Pak. Budeme dál sklízet obiloviny, nebo jdeme do té soji? Jsem mohl ještě počkat. Zeptáme se. Dobré, tak ať si stáhnu. A robotiku, co chceš, aby jsme sklízeli? Budeme dál, až do tle dosklízíme. Budeme sklízet tu soju, nebo budeme sklízet dál obiloviny?
No, my, no, budeme 4 sklízet a jeden bude odvážet, no. No, ale ještě musíš chvilku počkat na kombajne. A nebo, Vláďo, seš tady? Vláďo. Tak robotik vystoupí z toho kombajnu a vystřídá tě. Tak už E517 tady na tebe čeká, jo? No to jo, ale jako ten robotik, co? Jako jo, no, toto mlátíme už jak dlouho. Ale Vláďo, udělali jsme tady bez tebe docela dost velký kus práce, ne? Tak jako pustili jsme se do sklizně dalšího pole a už balíkujeme tamto pole. A chtěl jsem se tě zeptat, až tohle dosklízíme, tak co máme sklízet? Obiloviny dál nebo soju? Dobře, tak se přesuneme pak na pole 3, což je největší pole. A tam se nám bude hodit každá ruka, ale Haki Adam nás bohužel opustí. Nebo ne? Haki Adam? Neboj, bude sranda, Haki Adam. To můžeš natáčet i tady, ne? No tak můžeš natočit i tady, ne? A prečo? Neprijdou všetci na to. Já tady mám 0 diváků, chápeš? Teďko lidi přijdou na tvůj. A lidi, chtěl jsem vám říct, ty, co jste tady na streamu, teda ty, co se mnou tady hrajete, a ty, co jste tady se mnou na streamu, tak můžete podporovat, můžete dát odběr Leo Crazy, Mudr Bacil, Chachar John a ještě JZD Zábřeh. To jsou jakože youtubeři, kteří natáčejí taky farming a podle mě jsou dobrý, takže ty, já na mých videích propaguju. Tohle to jsou youtubeři, kteří propagují. Na mých videích, na mých streamech. Ale na toho Leo Crazy byste se mohli kouknout, protože to je ten Haki Adam, který tady s náma to a ten chce, ten možná by taky natočil to video tohle, z téhle mapy stream, ale asi ne. Robotiku, potřebuji vysypat, tak přijď vysypat mě. No, taky pak odvezeš. Co? No, tak to je jasný, no, hej, chápu. Jako jo, no, polovinu pole. A to je docela velký pole, a s foršudy tam má to sklízet, jako. Co? Že nemám lidi, tak to vysypat. Že máš jít pak roboty. Ale ne, teďko musíš vysypat mě, ty dežment. Proč? Ale tak to je tady normální, že si takhle vravíme, že? Mhm, no jsou tady Slováci, to jsi myslel. A líbí se, páčí se ti tyto Tatry, Haki Adam? No tak tady můžeš s náma vydržet díl. Ale Haki Adam, nemáš jezdit s tou Tatrou, ještě tady roboty do tebe potřebuje, ještě roboty potřebuje naplnit nejdřív tuto Tatru, tak
nenaplňají miliardy tater. Zase budeme mít pak plno a... Víš to, tak robotiku, můžeš vzít asi kombajn a pojď mlátit s náma. Víš, jak ať to máme už konečně hotový tohle z to pole, protože to sklízíme už jakože hodinu 48 minut. Mhm, jedno pole, jedno pole, jedno jediný pole, jo? Jedno. Jedno pole zítra dosklízíme za kamerou a pak bychom třeba mohli natočit ty balík, to balíkování na těch všech polích. Na tom poli 3 a... No, asi z toho balíkování pak, nebo? Jak chcete? To nevím ještě, ještě nevím, to ještě zítra se rozhodnu. Jako můžeme znovu natočit mlácení, no, ale jako já bych chtěl ještě na tomhle svém streamu jakože rozklidit celý tohle pole, protože to je jakože dost velký. Já nevím, ale asi by tě měli počuť. A jsi taky, Adam, spokojený, že máš toho kláse? Nebalíkuj slámu, spíš vem kombajn a pojď nám pomoct ještě. Ať se toho pole zbavíme konečně, protože to je nekonečný pole, to bych to já. Tak počkej, Haki Adam, stoj. Ona se za mnou zapojí, ta E516, a ty pojedeš za E516, jo? Ano, máme. Tam tu velkou ještě asi, se mi zdá, nebo? Ta velká už je plná. No tak ne, na tu nejezdi, ta už je plná, běž na... Tu je, no tu za námi je jedna Tatra, tak tam dojeď. Fakt? Já vím, já tě slyším. Jo, možná ve čtyřech. To by šlo rychle, protože bychom ještě dokoupili ty New Hollandy. Ještě tak dva ty New Hollandy. Hej, můžeš. Ať máme aspoň jednu Tatru zase volnou. Co? Takže už končíš? Ale tebe se neptám, já se ptám tady druhýho. No proč až zítra zase? To nám tady nemůžeš dál pomáhat. Jsi říká, že tohle pole dosklidíme. Tak jak já nám opouští server. Co? Ale jak já nám už... No, Haki Adam už opustil se, no, na to pole 11, tam máme silo. A mohl tady zůstat ten Hingo Hango, nebo jak se jmenuje. Doveze mi jenom někdo tu Tatru, ať nemusím jezdit tak daleko. Nebo já si ji dovezu.
Tak Jaram nám tady teda moc nepomohl, no, ale zítra vravil, že zítra přijde pomoc balíkovat. No, uvidíme, pokud se připojí i Vláďo Pacifik, až budeme to, Vláďo, tak... Ale v pohodě, jako teď budeme balíkovat ve třech, to si myslím, že je úplně dostačující. Dneska ještě, abychom rozklidili tohle pole. No jako, nemáme pokoj, ještě nás čeká další pole, jo, takže. Prečo? Chceš, Vláďo, jíst jezdit s tím klásem? Dobře. Tak já si vezmu tu E517, já ji chci ještě trošku projet, protože jsem ji na streamu ještě neukazoval, takže. No. Pokud teda, pokud umí hrát, tak nebude mi to vadit. Ale umí to hrát, že, robotiku? Protože jak ne, tak jako poletíš s ní, jako, z mapy. Já tady potřebuji spolehlivýho člověka, který bude odvážet od kombajnu. No ty seš, ale nevím tu sestru tvoji. A to pole 4 dneska nevymlátí, já budu rád, že dneska vymlátíme tohle. Ale to by nás tady muselo být 6, aby jsme vymlátili ještě to pole 4. Živím si, kolik lidí se tady dneska prostřídalo? 2 vlastně. 2 se tady prostřídali, kteří nám tady pomáhali na streamu, no. Teďkom přišel Vláďo, že jo, takže teď zase máme dalšího robotníka. Ale ty už jsi tady s náma od začátku, že jo. No to je raz hej, no. A je dobře, ne? Snad, že nám tady pomáháš. A tenhle ten kousek už nedělejte na slámu. Už budeme dělat na normálně na... drť to. Robotik, drť to. No. Ano? No ale jeď hlavně! Překážíš mi tady s tím 16. Jo. No. Jo, dobré.
Ale... Nevím, já nevím, v kolik stanu a to za první pokud zítra. Ale když budu stanu o 9, tak o té 10 by to šlo. Ale když tak budu už dřív online, jo, já tě když tak dřív pošlu pozvánku. No, možná dřív, v 9 možná, nevím, já prostě buď aspoň v 9 online, jo. Čau. Čau, čau. No, zítra, hej. O 9. A když tam nebudu, tak o 10, hej, tak čau. Nic, prosím tě, čau. Hej, o 9. Ano, už to říkáš milionkrát. Ok lidi, takže už tady budeme ve dvou, že jak to vidíš, Vádio, dokončíme tohle pole, nebo se ještě pustíme do té čtyřky, do té čtvorky. No, potřebuji ještě pomoc, protože já tady pak budu sám, no. Co? A proč? Tak to už budu končit asi a já, protože to nemá cenu tebe hrát ve dvou, teda v jednou tu. Sám tu robotu neurobím jako. Promiň, jenom ještě si kouknu, jestli někdo není online, že bych někoho si pozval ještě, že by mi někdo přišel helpnout. Ten link. Já nemám stáhnutý mody. Ani mapu nemá namodovanou. Ani mapu nemá. Tak mu. Ale já se radši připojím na server a řekni mu, že se připojím na server, tam si ho dám do přátel, protože já nerad hledám takhle přátelé, protože mě to pak blbne trošku. Já musím ještě domlátit tento kousek a možná ještě trošku, aspoň si udělám jednu souvrať na tom poli 4, no. I když vlastně stream už mám 2 hodiny, jsem chtěl streamovat 2 hodiny, i když vlastně 3 jsem chtěl streamovat, ale tak nějak to nevyšlo, no, protože všichni odešli, ty taky odchází v tebě. Počkej, to nedomlátíš ani tento kusek? Dobře. Dobře. No tenhle, který si já sklízím teď v tom. Když si vezmeš tu E516, tak to máme za chvilku hotový. A můžu se připojit na ten server i já. Tak. Já si myslím, že se dnešní stream podařil jako. Lidi si to užili na YouTube. Ještě pořád streamuju vlastně. A za chvilku už to ukončím, nebudu to nějak dlouho protahovat. A dobrý je, že zítra ve streamu bude ještě to balíkování, takže bude ještě zajímavý.
Bude nejdřív dosklízíme pole ještě zítra na streamu lidi a pak prostě hodinku bychom sklízeli, uvidíme kolik bychom toho stihli, protože budeme hrát ve čtyřech možná, takže to bychom jezdili já tady s tou IPC16, to bychom se ještě domluvili. Haki Adam by si když tak, pokud by chtěl, tak si vezme tu ten klas. Ráno by byl stream, protože, nebo dopoledne, protože pak potřebuju, pak ještě musím něco udělat lidi. Takže tak, no. A ještě jednou vám děkuju za těch 20 odběratelů a já si myslím, že už, že dokončíme tohle pole a pak ukončím stream a buď si půjdu ještě zahrát tady s Vláďou na ten server, nebo už půjdu prostě hrát něco jiného, nebo tak, takže. Tak hlavně jsem vám chtěl dneska na streamu ukázat teda nový stroje, nový věci, co jsme tady od minule koupili, protože my minule jsme to hráli s moderní technikou, dneska tady máme starou, takže. No, už nám tady zbývá jenom kousek. Když si vzal IPC16, takže ať to máme rychlejš. Ale i ve hře nám to lidi docela zabralo dost času, protože jsme začali sklízet někdy v 15.30 ve hře, čase ve hře a vlastně teďkom je 17.00, tím, že než ještě kombajny už si připravím na to pole, ty tam dám tak vedle sebe, aby ještě odvezu rychle, i když sám, ale tak to vám ještě když tak můžu natočit. Napiš mi to do chatu, Nedáš mi odběr na YouTube? My právě tam teďkom streamuju, takže. A dneska se docela ve streamu prostřídalo hodně lidí. Ty jsi prostřídal ve streamu, ty jsi byl ve streamu, teďkom seš vlastně. Pak byl Hingo, nebo jak se jmenoval Hingo, pak byl ještě vlastně Haki Adam a ten, já nevím, jak se to jmenuje, ten robotik, no. Já už si rovnou ale připravím kombajny na to pole, ať zítra prostě jenom přijedeme a začneme rovnou sklízet. Nebo ne, já je tady takhle nechám. Já nevím, jestli budeme zítra sklízet tu soju, nebo co budeme sklízet, to nevím. No tak ne, to je. Kombajn vypnu, hop. Dnes ten je vypnutej. A vysyp to do tamtý vlečky vzadu, jo, ne do toho, do týdenství Tatry, protože ta, tu už nechci znovu odvážet.
No a doskvízeli jsme, no. 2 hodiny 8 minut nám to trvalo. To bylo docela dost dlouho, no. Hej, ale iba možná se připojím, protože já jsem docela unavený z té sklizně. Dobře, takže zatím čau lidi. Pro dnešek si myslím, že už by to stačilo. Takže zatím čau.